Dámy a pánové, toto je hlavní předzápas dnešního večera. 3 kola po 5 minutách. Ve střední váze do 84 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je veleskušený mezinárodní rozhodčí Jan Voborník. Pojďme si představit oba muže toto velmi sledovaného zápasu. Nejprve modrý roh, 36 let, 180 cm, 480 kg na váze, pod trenérem Edilsonem Souzou. 43 zápasů, 31 vítězství, z toho 12 KO a pouze 12 porážek. Veterán UFC, šampion brazilských organizací, from Rio de Janeiro, representing Brazil, Wendell War Machine Oliveira. Červený roh, 29 let, 189 cm, 84 kg na váze. MMA Monster a MMA Uncle's Gym. Pod trenérem Petrem Knížetem a Lukášem Bártou. 27 zápasů, 21 vítězství, 114 KO a 3 submise. Pouze 6 porážek. Za Goldfinger Teams z Uzbekistánu, s českým srdcem, z červeného rohu. Mahmud! You know the rules. Fight fair, fight well, and always for win. If you want to touch gloves, now is the time. Go back to your corner. Wish you good luck in your fight. Myslím, že nejen Mach má české srdce, ale čeští fanoušci mají Macha v srdci. Oliveira okamžitě zabral střed ringu, naprosto dominantně. Zkusil high kick jako první úder, to taky nebývá úplně časté. A Mach odpovídá round kickem. Tak toto vyzerá na hodně štípanu hned do začátku. Tvrdý round kick. Mach ho sežral, ale bere Oliveiru na zem, ten se krásně opíral, ale Mach ho krásně zabral nohy. Po chabíbovsku, můžeme říct. Výborně mu odkontroloval obě dvě nohy, uvidíme, jak se mu podarí odkontrolovat tuto pozici. Zatím má Oliveiru zvězeno, snaží se tam dát jeden hák, aby se lépe zastabilizoval a chytil chrbát, ale Oliveira mu tam vytáhl jednu nohu, že se mu snaží zablokovat ty nohy, aby zafixovala krásná kombinácia Macha, ale do krytu. A ten high kick přes ruku nesmlouvavý. A i to ukazuje, jak Oliveira ví, kde je, co se děje. Fantastický sidestep teďkom do strany. Vlastně přes ruku, ale skvěle zmátnul Macha. 7,5 tisíce diváků jako jeden muž teď. Či žena ženou Macha Muradova. Protože samozřejmě i přítelkyně Macha je v hledišti. Monika, která se starala jako Macha, takový vinu. A vlastně ona je jedna z trenérů a třeba si připíše 2 vítězství dnes večer. Krásná kombinácia, ale prešla zatiaľ len do krytu. A ta jedna tam dopadla. Zatiaľ. Už dlouho někdo neskočil skočené koleno proti Machovi. Většinou je to jeho taktika. Dnes jsme se nedomlouvali, že mu zaklepu na konci prvního kola. Krásná puška. Krásná zadná přetáhnutá. Wendell len prikyvol, že trošku to tam padlo, ale zatiaľ je to v poriadku.
Tak zatiaľ variuje tie údery. Máme tu dnes ďalší kop do slabín. Oliveira nechtěl, Jan Oborník zkušeně jenom upozorní, Max si to zkontroloval na velké obrazovce velikosti jednoho menšího bytu v Praze a jdeme dál. Zatiaľ, ak sme čakali, pohyblivejší, neustále ustupuje dopredu, do strán. Wendell sa snaží držať stred oktagonu, ale krásna kontra Macha. Má krásná práce do přední rukou, kterou má hodně často spuštěnou na stehno. A Wendell tak daleko hůř může číst vzdálenost mezi oběma muži. Mluvil jsem dnes s Wendellem a říkal, jo, tohle mi vyhovuje, kámo, to je brazilský počasí. Protože tady bylo kolem čtvrté, páté jako v pračce a to je přesně to, co oni mají rádi. Co můžeme určitě povedat, ne, je to uzbecké počasí. Posledných 45 sekúnd prvého kola. Zatiaľ sú to striedavé akcie na jednej, na druhej strane. Tvrdý roundky od Macha. Väčšinou si každú kombináciu obaja pochvália. Prikynú hlavou, áno, padlo to tam, ale není to to, čo by to malo úplne byť. A Machové náskočené koleno. Zasa roundky, ktorý tam prešiel, ale a to s Wendellom nič nerobí. Ako ľudia odkrpaní v posledných 10 sekúnd prvého kola. A máme za sebou prvé kolo tohto očakávaného zápasu. Toto sa superi viac čítali, sem tam si skúsili nejaké akcie jeden na druhého. Potvrdili si, prikývli si, že áno, pekný pokus, ale nejaký rozhodujúci úder tam zatiaľ nepadol. No a uvidíme, čo nás čaká v druhom kole, aké dostanú rady od svojich trénerov. A zatiaľ využíva svoju výškovú prevahu, hlavne z tej prednej ruky, ktorú má dole a veľmi rýchlo ju vystreluje. Zo párkrát tam na Wendella prešla. Takže uvidíme, s čím vybehnú borci do druhého kola. No, jde vidět, že Mach poznal, že Oliveira není jednoduchý soupeř. Párkrát ho trefil, ale párkrát tam byl také nebezpečně blízko tomu, aby byl nepříjemně trefen. Teraz jsem trošku zašpicloval v Machovom rohu a Monster mu tam radil nějaký takedown, tak uvidíme, či tuto techniku aj prevede do druhého kola. Petře. No a můžeme jít do druhého kola. Pěkný pušky od Macha. Já se to začíná jako v prvom kole. Wendell si drží střed oktagonu. A Mach je veľmi tvrdý low kick, krásne zachytený. A Mach veľmi tvrdo zasahuje Wendella, snaží sa chytiť pozíciu na zemi, ale Wendell si chytil garda, zase zväzuje Macha. Snaží sa, aby sa nemohol od neho dvihnúť a rozpovedať nejaký tvrdší ground and pound, ktorý má naozaj veľmi silný. Krátky lákej na Wendellovú hlavu. A sa tam snaží cez tvár pretlačať tú ruku, aby si urobil priestor na krátky úder lakťom. Natlača mu hlavu na pletivo, čo je vždy veľmi nepríjemné.
rychlé údery zozadu, tvrdé. Hák je extrémně aktivní, ale Wendel se stává. Pozor na toto koleno, aby tam neprepadlo do nějaké zlé situace. A další tvrdý ground and pound. Spoustu úderů, ale Wendel zatím není poražený. By teď podklesnul. Krásný zvedák, dobré koleno, ale přes ruce. A Wendel je připravený. Machejskou znovu zkouší jít na zem. Spoustu energie krásný, investuje. Krásný technál Mahmuta Muradova. Zase je v pozici dominantnej. Wendel se snaží svezovat jeho vrchnu až celá hlavu cez ruku, aby nemohol udierať. Krásné preklaknutie ruky. Odizoluje ruku a budeme zase sa sústrediť na nejaké údery na hlavu. A presne to sa teraz stalo, ale Wendel rýchlo vyťahol tú ruku z podmacha. To sú tvrdé údery a Wendel sa bude musieť brániť, aj konec. Mahmuradov si pripisuje 11. víťazstvo v rade. Po skvelom druhom kole, kedy po takedowne absolútne dominoval, ako som hovoril, Monster mu poradil cez prestávku, nech skúsi takedown, ktorý vyšiel, ale vyzerá, že Wendel ako keby zle naskakoval na tú nohu, možno tam je nejaké zranenie z toho zápasu, ale každopádne nič to nemení na tom, že Mahmud Muradov 11. víťazstvo v rade, opäť pred limitom a smeruje do výšin svetového MMA. Úplně neskutečný znovu výkon. To je prostě neuvěřitelné, co mám předvádět. A Max si užívá po zásluze. Máme ešte spomalené zábery. Zachytený low kick, ktorý v podstate rozbehol celú tú akciu, kedy Mach dostal Wendela na zem a ten už sa z týchto problémov nevedel dostať a nakoniec ho ukončil na zemi ground and pound v druhom kole. Dámy a pánové, známe vítěze, ve druhém kole rozhodčí zastavil zápas a vítězem se stává Mahmuradov! Děkuji.